toto video nemá nikoho zesměšnit a během natáčení nebyl zraněn žádný vesničan. Nebo jeden, nebo dva, už si to nepamatuju. Píp! Takže ahoj lidi, já jsem Mrtaba a já vás vítám u této parodie na Přežil jsem 100 dní v Minecraft Hardcore. 100 dní v Minecraftu je 32 hodin a 8 minut čistého času. To je přibližně jako cesta nějakým krásným karavanem, jako z britského města Cheltenham přes hlavní město Prahu do Athén. Nebo jako 48 hlubokých spánků, nebo krávník vyroste o 0,0365 296 803 654 mm. Jo a už se vrhneme na video. Den první. Zpočátku jsem chtěl trochu větší zahradu, minimálně velkou jako Brazílie, ale potom jsem si řekl, že je to moc malé a že ji chci asi jako velikost sluneční soustavy. Ale potom mi došlo, že mi asi na ten plot nebude stačit ten les nedaleko. Je zajímavé, kolikrát jsem zatím řekl potom a měl bych si na to dávat pozor. A potom, píp, začal jsem tedy s kácením prvního stromu. Byl jsem trochu překvapený z gravitace, která tady funguje. Teda spíš nefunguje, i když jsem ji už viděl hodněkrát. A proto jsem začal kácet stromy z bruchu. A celý den potom jsem těžil dřevo. Den druhý. Za ten den pilné práce mi docela vyhládlo. Chtěl jsem zajít do nejbližší restaurace. Ale potom mi došlo, že tu nemám auto a že asi ani neexistují. Rozhodl jsem se tedy uvařit u mě doma. Ale to taky ještě neexistuje. Moje jméno bylo buď to kráva, která je ode mne 8 bloků, nebo svíčková z 9. Rozhodl jsem se tedy uvařit krávu, protože jsem zde neměl žádnou kuchařku se svíčkovou. Když jsem viděl, jak rychle jsem uvařil krávu, tak jsem si myslel, že je nedovařená a že bych ji neměl jíst. Ale zpátky dát už nešla. Ochutnal jsem a dobré. Ale i přesto bych to v realitě neudělal. Den třetí. Začal jsem stavět dům ze dřeva, kamene, písku, hlíny a zeleného betonu. Takže jsem šel pro písek a štěr do řece. Překvapilo mě, že ta voda taky nelevituje. A už jsem si začínal myslet, že tu nějaká fyzika přece jen fungovat bude. Měl jsem tedy dost písku na okna, asi 16 taků. A začal jsem dělat beton. Bohužel, když jsem položil první blok, zjistil jsem, že mám antisymetrii. Ale bylo už pozdě na to, abych přestal stavět. A tak vznikl nejvíc nesymetrický dům na světě. Někoho to asi trigruje a kdyby byl v mé kůži, tak by vzal TNT a celé to odpálil. A já neměl žádný gunpowder. A tak s velkým odporem jsem začal stavět střechu zelenou. V interiéru jsem postavil kaktus, jako domácího mazíčka, ke kterému by se asi moc mazit nemělo. Až jsem měl dostaveno, rozhodl jsem se jít vyspat, protože jsem byl unavený. Ale potom mi to napsal, že můžu spát jen za bouřky nebo v noci. Tak jsem se chtěl podívat na radar, kdy přijde další bouřka. Ale nebyl tu žádný signál, lekl jsem se. Že jak zjistím, co skvělého uvaří opět Láďa Hruška. Potom byl večer, nebo nebyl, a já jsem jen položil příkaz a šel se spát. Den čtvrtý až osmý. Objevoval jsem různé domy, stromy, úly, zůly, důly, půly, doly a lodě, které byly většinou na pevnině. Když jsem poprvé našel potopenou loď, tak jsem si říkal, proč se to dřevo dochovalo? A ta vlna ne. To však nebyla moje jediná otázka. Další byla, pro
proč neměli kormidlo, ale měli smaragdy, železo a mapu k pokladu. Také jsem si říkal, proč se potopil, a chvíli jsem přišel na jednu teorii, a to, že u sebe měli hodně železa a proto se potopili. Tentokrát jsem k tomu přidal špatný stav kormidla, a to, že neexistuje. Také jsem našel ostatní dungeony, o nich najdete video v popisku. Den 9. Z nalezených věcí jsem vycraftil armor a nástroje jako lopaty, motyky a vrtačky. A začal jsem dělat pole a na obilí a brambory. Z mých zkušeností s pěstováním brambor jsem věděl, že potřebujeme z půdy vytáhat plevel, ale ono to nejde. Říkal jsem si, že brambory budou nekvalitní. Hledal jsem tedy na Wikipedii, jak to s tím je v Minecraftu, a začal pršet. Brambory vyrostly, říkal jsem si, to není možný, to takhle rychle vyrostlo, a že na motice musím mít hnojivo. Ale hnojivo jsem našel ve své ruce. Den 10. až 30. jsem strávil těšením a jezením, které mi zabralo nejvíce času. Původně jsem chtěl vytěšit tamhle tu horu, ale potom jsem si řekl, že stěžím tamhle to celé pohoří. A proč to těžím? No, protože jsem zjistil, že mi tak trochu nestačí moje dosavadní farmy, a tak jsem chtěl kolonizovat další území. No, trošičku víc území. Den 31. Snažil jsem se zjistit, jak rozemlít obilí na mouku. Když jsem zjistil, že se to v Minecraftu nedělá, tak jsem si řekl, to už rovnou můžu jíst jetel nebo pampelišky, na co mi je vůbec chleba, když můžu jíst klasy. Snažil jsem se k tomu přidat nějaký prášek na pečení, nějaké mléko a nějaké vejce, ale ono to taky není potřeba, řekl jsem si. To už rovnou můžu jíst slamáky od vesničaninu nebo slaměné košíky, ne? Po dlouhém uvažování jsem ho nakonec snědl a dobrý. Den 32. až 42. Nedělal jsem nic moc zajímavého, kterou jsem získal fundy a začal enchantit. Den 43. Ztratil jsem crafting table. Byla to pohroma, dokud jsem nevymyslel plán. Den 44. Počkal jsem tedy na noc a šlo se na lov crafting table. Zpočátku jsem kolem sebe žádný možný zdroj neviděl. Pokračoval jsem tady cestou lesem. A potom jsem našel asi 0,44 monstra. Hodně mi u toho pomohly zkušenosti s omením mamutů. Zabíjal jsem je, ale stále žádné dřevo. Jen samé dia, bloky, staky netherite a noč apply. Naštěstí jsem u sebe měl dva předměty, které mi pomohly. Písek a kaktus. A oba dva dvakrát, protože co kdyby se mi jeden z nich přestal líbit. Tak jsem tak vyhazoval a vyhazoval, ale potom se mi oba dva písky a oba dva kaktusy přestaly líbit. A najednou. Byla to pohroma, musel jsem je všechny spálit v blízkém jezeru lávy a jít hledat nové do pískovny a kaktusárny. Den 40. až den 50. jsem těžil obsidián. No nic, takže půjdu sem tato první část této parodie. No, přečil jsem 100 dní v Minecraft hardcore líbá, můžel like, odběr a naschledanou.